No co jinýho? Mám tady úplně normální balíček karet, každá karta je jiná, no. A tě poprosím, zastřihni ho stop. Stop. Vem si tuhle kartu, podívej se na ní, zapamatuj si ji, ukaž ji zase třeba na kameru. Tak ti tam jde dola. Já se teďka pokusím dělat nemožný. Já zkusím, aby ta karta z prostředku toho balíčka vyskočila úplně nahoru. Já nevím, jestli si to poveď. To není ono. Já ti poprosím fouky. Podívej se na vrchní kartu. Kde je ty karty? Ale je to volnej! To není, to ještě není konec. Vezmu tu tvoji kartu podepře. Dám ji takhle pod tvůj telefon. Teďka ty karty zamíchám a vyberu nějakou kartu pro sebe. A zmizí telefon. No tak to ne. Třeba hned tady trikovej král, starý král. Vezmu toho krále a dám ho na telefon. Tvoje karta je pod telefonem, můj král je na telefon. A teď použiju jako kouzelnou hudbu. Zamávám na tím telefonem, nebo půjdeme s tím mobilem. Jo, děkuju. Teď si představ, že ta tvoje karta, která je dole, si vymění pozici s tou kartou, která je nahoru. Prostě, já vždycky říkám, že vždycky stopnu čas a rychle to vymění. Mm-hmm. Já se toho nechci dotýkat. Poprosím tě, zvedni tu vrchní kartu. Mám se ani podívat. Podívej se na ní. A ukaž jí prostě dole. Teďka zvedni ten telefon, A podívej se, která karta je pod tím telefonem. No to co bude nahoře. Uvidíte jenom pár tisíc lidí, tak nehodě. Ne, neboj, to co? Nebojte se, pojďte se. Tak se z něho utíkej, dělej tohle prdel. Dělej tohle prdel, jo. Pojď, hele, koukej. Já stav zase ruku. Teďka tě tam, tam stojí. Tak jenom ruce budou vědět, natáhni ruce. Já vemu tu desítku, dám ti tebe na ruku a přijď ti tím rukou. A my si na to svojí kartu. Říkám, pomalu otoč tu desítku. Ty kouzlo. No, no, no. Ne? To si zavřel. To je dobrý. Pohodě, pamatuj si ty karty ještě? Jo, pamatuj. Chceš si ty karty zamíchat? Tak jo. Nebo ne? Ne.